Mi to nezdá jako moc friendly zápas, ty vole. Ne, to je rivalita jako prase. Hele, do čeho teda vlezem, nebo jak to bude? Do ničeho, na chvilku, já si vezmu jenom buginku a ke mně půjde Amelie Adorf. No ale tak on teda říkal, že máme jezdit na C-čko. Jo, aby se vzmeme vás. Let's go. Recording go, ty vole. No každopádně já tady nemůžu dotáhnout raketu, takže pravděpodobně by nešel ani ten, vole. No jasně. C-čko se znám hladičko. Tak už zabíraj B-čko, jo. Ty vole, co to je? Já vidím normálně helikoptéry přes to, vole. Pána Žolter z Alfa. To je bude. Vidíč, vole. Askerin, vole. Upředu hnedka. Za... Ty vole, od čeho tady tam? Vyšel si o mé Agdeko, máš Aspirina za zádem, ale tady už je jde. Aspirin je tady vedle. To bez medika bude těžký, je někdo medik? Není. To je pičovina, ale. Pojďme Cčko, nemáme. Aspirin tady pořád je na Cčko. On jde po nás, Deko. Mám ho. Ale nemám mák, další. Od Bčka jde, pěchota, jde. Na Cčko tam. Ale do průvodce. Doufá, dozad. Prdele. Od Bčka, dole tam máte jednoho, od Bčka. Na, dva na mě přišlo. Ty krávo, tam mě dostal. Je tam na Cčku. Skvěle, RPGčko, seru na to, vole. Já se si tady že jo, ale čekali nějaký, kávo, nějaký zaměření, nemá smysl čekat, ty vole. Střelce, vole. No to s tím nemusíš zaměřovat, to je ta, vole, hrátočka. Ty nevádíš, květku. A jak se to jmenuje. No, ale... Hej, tam je teda. Má hit za 20. Další hit dostal. Dal si zelený, nechci si to teďka. Na zelený. Má další tenhle cesty. Ty vole, tak vidíš, že tam jdu, ne? Ty vole, ho minul, kurva. A vidíš, že já tam střílím rakety, já tam nebudu. Ne, ty jsi byl za rohem, ty jsi byl za rohem. No proto jsem si přendoval raketu. Pank vyřazený, na 4. Pozí na mě. No, pank je dole. Já se tam snažím nečumí, když se rovná nemám raketu nabitou, aby mě nesnadli. Hele, nechcete mě dát velení nebo a... Jde vám na Cčko, máš ho tam označ někdy, ti dobudu vej. Jdu pod tebou dát, to je nahoru. Čekám, rodí se tady. Ono mě věděl prostě. Jako mě mohl vědět? To nevím, ale je pořád s tím Cčkem. Ne, on mě taky věděl, ty vole, ten Sancho Zeus. A to mě se jmenuje raketometem. Ze spodu, vole. Nemohl vědět, že tam jsem. Jede tank, no, odejš basicy. Píče, já... Kurva, tak, aby. Gram, ne, já to škudá, dva tanky jedou mimochodem. Máte obzačení. Pane práce, někde na cvičku. Wow, hezky mě dostal. Já si vezmu zpátky toho raketa. Ty vole, mě vidělo. Kolá si, celý. Tank. Se to zaměření zrušilo asi, no, tam přímo vedle jak mě, jsem umřel, mě se byla ta hlina, na kterou jsem měřil. Tak na Cčku dole. Ty vole, furt... Ty vole, havoč. On tě taky dostal?
jsem to demolibizoval, že jsem to demolibizoval. Já ten tank má pod tím cečkem. Je roleta. Dobré, přežij. Přežij jinej. Nemáme maják, nic. Někdo jde od bečka, po levé straně. Pojďte rychle. Hele, kde jsou zbytek našeho týmu? No to nevím, jako mrtví jsou všichni. Typa nás snipa tady, no docela slušně. To by možná šlo. Máme tady pěšáka někde na C-čko. Dole ho máte. Ty vole, jsem nadal ten granát. Já jsem nadal. Hej, je vysnutej ten tam jeden. Kurva, ty vole. Ty dole, máte peše, jakoby u M-komu, když je. Ne, to ani nechceš věřit, ne, on tě prostě sejme. Ty píčo, on měl štěstí. Jde vám dovnitř. A nepravá to na Cčku, vole. Ajde, vole. Hej, co děláš ty tak na našem týmu, když jsme všichni na Cčku, vole. Aha, ono je nás tak jenom sedmá. Pořád po nás přísně povodně fakt, vole. Já nemám státní točka. Ty píčo, to je zabugovaná hra. Ale oni tady na Cčku mají vždycky dva tanky. Mám tu zbytku, vole, že to tak nedávají, když co? Ježiš, já jsem pičel. No, tam je sniper, bylo pod tím bokem. Já mám. Cčko. Tam, za C. Zleva nebo zprava? Podej hrstí. No, z té strany. Na Cčku, vole, od nich, podej hrstí. Ty vole, půjde s levou stranou pravou dnes, no. To jde přímo, vole. Na prostředku. Na prostředku. Jak jde tank? Ty krávo, ty tanky, to je v prdele. Kde jsou naše tanky, vole? Či? Přesně, proto mi toto pozorečku nehrajeme. Podle mě oni se nedostanou ani z respu, ty jejich tanky. Oni se tam nedostanou. To je dobrá komedy. My jsme tady hovili podle mě, vole, my jsme měli, vole, stít vodáčka normálně, vole. Že jsme tady jako pěchota. Tak jdeme, to jdeme jim pomoct? Ono určitě, protože tyba takhle nebude mít kdo z nic. Jsme to ještě zabranou, vidíme, no. Tady všichni bych přestává. Ty piči, vole. Ty pičo. Já si vezmu asi to, protože to PLDčko je tady hodně. Já si vezmu C4. Ty vole. Ty vole, tady jsi tam kde. To je mrtkovina, no. Na to Bčku vyšel. Tak Ačku mi to chtělo, ne? No tak na to, tam máme dva tanky, na pěchot tam oni to daj. Jo. Jo. To Ačko asi daj. Ale ono tam pokluzuje ta pěchota, tam právě jsme asi byli dobrý, my jsme schovali vole v té budově. Podně. Ačko moc nevypadá, že doj, vole. Ten hovr, vole, máme nic a konec. Ne, ty 320, ty vole. Já škoda, on ti dal tím Ačkem. Mám ho nad sebou přímo. Já vím. Ježišmarja, pane trátore. Ty krávo, tam někde ležíte. Je, už
vím, kde je, on je na tom nejvyšším patře. Můžu se vzít tank nebo ne, nebo to oni mají nějak to? To oni mají nějak mezi sebou tanky, kdo si jich používá. Mají, no. No. On je na tom nejvyšší patře tady, na těch, na ten. Ten Benetra tam přičel dole. Can you ride to Darkest maybe? Cikrávo. If he can join, kde jsou zase do piče? Ten úplně nahoře, co byl mrtvej, to začal Zeus. Máme je někde naproti sebe. Vole. Ale mě zapadlo něco normálního, vole. Je 120 vozidla v roce více. Brio, dej ty tanky. Brio, hodinu, vole. Češkár. Že těch tanků je tu nějak moc? No je tady moc tanků, ty tanky naše se tam vůbec nedostanou. A nás tady potom likvidujou. Ale si vím, že my jsme vazali dva tanky pořád na C-čku a stejně jsme prohrávali. Protože první kam jedou ty tanky, jezdou prostě na to C-čko a my je tam prostě dát nemůžeme. Pokud no ale se tam my jsme tam furt drželi dva tanky, že? No já nevím, co dělali oni. Měli jsme jakoby to no. A, B, C, všichni.